Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany, kde je nové písmeno. Nejdříve ho objevíme. Tak pojďme se podívat do poznáváme abecedu. Tento typ cvičení už znáte, takže prosím, přerušte video, objevte nové písmeno a zase se vraťte, porovnáme řešení a budeme dělat ještě další cvičení. Držím vám palce! děkuji. Teď je řada na mě. Tak já si vyberu červenou pastelku a políčka s prázdným trojúhelníkem. Tady, tady, tady touto barvou vymaluji. Co mi to tady vzniklo? Krásná jahoda. Jahoda. Na začátku slyším J. Takže to nové písmeno ano, je to ono, je písmeno j. Takže strana, na které se nacházíme, se jmenuje j1. No a podíváme se na další slova, která začínají písmenem j. Tak víte, co tam je schované? Hm, je to na j. No, taky nic. Aha že by někdo... Ano, už to slyším. Výborně, takže odkryjeme jablko. J. Další obrázek. Co zeleného je na J? Hele, tohle má nějaký ocas. Hele, už to říkáte. Ano, odkrývám. Ještěrka. A ještě třetí obrázek. To mhm. je nějaká rostlina. Mhm. A která? No, tak tady podle toho to nepoznáme. Víte? Ještě ne, nemůžete si vzpomenout. Na poli roste... Ano, jetel. Takže co tam bylo? Jablko, ještěrka, jetel další tři slova, která začínají na J. A toto video zakončíme stavbou, stavbou z roto abeceda, takže tyhle ty dva dílky, šroubek, matička a jednoduše smontujete písmeno J. Výborně, takže jsme se seznámili s novým písmenem. Je to písmeno J.